Ahoj lidi, dneska vás zdravím při Robloxu. Tady budu teď natáčet Roblox, tak si zahrajem Roblox a zahrajem si takovou střílečku, která mě strašně moc baví, ale prostě mě tam zabíjejí a to mě prostě pak naštve. A tady to je ono. A jdeme si to teda zahrát. Napište do komentářů, jaký byste chtěli. Já budu kriminálka, prostě, chápete? A budeme muset tady snajprovat, nebo... A tam to je naše. Tak. Budu muset takhle se tady koukat. Viděl jsem jednoho, ale tady přesto nemůžu, to by mě zabíjelo, dobrý, uf. Tak já pojedu v lodi prostě, nebo na mě už nestřílí, dobrý. A pojedu tady tahle lodí. Oh no, tam jsou. Já se bojím, že mě zabijou. Tady je stíhačka, musím se schovat. Tady je stíhačka, nebo po ní budu muset střílet. Už ho vidím. Tam. Střílem na něj. Dal jsem ho, nedal, sakra. Tak já teďkon... Oni po mně střílej. Tak. Ježe, já jsem vypnul. A střílem na něj. Pojď. Oni po mně střílej. Já to nemůžu, ale... Oh, oni tady je jeden. Pojď. Mám ho, nice. Mám... Oh, ne, mě to zabí. Já jsem umřel. Ach jo, to snad není pravda. Zase budu muset být na té kriminace. Ach jo. A ty kam tady budu zase? Já půjdu stíhačkou. Půjdu, hej. Dobré. Já jsem se lekla, já tady to zakliknu. Hej. Dobrý. Tak jdem. Ne! Hej. Tak. Oh no! Prosím, neprosím. Ne! Sakra. Já teďkom prostě musím zabít. Tady. Právě že. Tak. Teďkom ho tady musím sejmout. Cože? Ale kámo, on má robuxy, já nemám robuxy. Takže on si to možná kupuje. Musím tady. Jestli na mě nedostřelí, tak já půjdu tady. Ajaj, teďko jsem se prozradil. No super, kámo. Tak já tady... Hej, nemůžu mít? Já můžu. Dobrý. Tak jdu do stíhačky. To zapnu. A dám se. Dáme skolo, pojď. Ježiš, tohle jsem nechtěl. Tak pojď. Tak a já jdu tam. Selka, pak ho ještě k tomu se střelím. Tak a teďkon vyskočím. Bum! Aha, stíhačka je dole. Hej. A teď ona musím nějak sestřelit. Tam je. Tady na něj dostřelím. Dobrý. Tak. Nice, dal jsem ho. A ještě tady jeden byl. Jo, tady je.
snova. Jo, to je můj, to je dobrý, to je můj. Tak, dal jsem ho? Dal jsem někoho? Ne, nedal. No super. Tak to je prostě nejlepší, prostě si vezmu štít. Aha, on střílí sem. OK. Oh no, oh no, oni na nás jdou, oni na nás jdou. Tady je. Tady je jeden, čun. Pojď, dám ho. Tak pojď, dělej! Dobrý, dobrý, dobrý. To snad není pravda, kámo. Tak ho nebudu muset se střelit já. Tak pojď. Tak! Ha, ha, ha! To máš za... What the fuck? Cože? Aha, dobrý. Čau, čau ty degeši! Čau! Čau! Zabiju tě! Zabiju tě!